Dvořák. Dvořák se obtočil kolem kladenské branky, ještě řepíková rána. Zpomalená Kubíkem a teď zase Landon Bow. A další rozmíška v brankovišti za vytrvalového pokřikování spartianského fanouška, který si znovu oblíbil místo hned vedle komentátorského stanoviště. Trošku mě splet, když jsem posledně mluvil o tom větí, tak tady začal na mě mluvit, tak jsem veličku ztratil nit, ale my vidíme ty souboje, které přicházejí po těch střelách. Teď je to Vladimír Sobotka, který se nechtěl hnout před Bowem, který nakonec lapačkou do něj strčil. Ty souboje budou přibývat s přibývajícím časem tohohle zápasu. Vidíme, že Vladimír Sobotka tam jako jediný zůstal a vlastně ten popřed k němu vrátil a ten souboj s Očinem byl už tělo na tělo. A teď byl Sobotka označen za agresora, byť ne z pohledu nutného vyloučení, ale jako hráč, který začal tenhle souboj tím, že obránce hodil na golmana, a to je důvod, proč se znovu hra stěhuje do středního pásma. Autos! Výměrný hokejista! Nejlepší kvíte! No ale to je pochvala pro tebe. A já si myslím, že jsi byl nadprůměrný hokejista. Chlapík. No možná by bylo zábavnější poslouchat tohohle fanouška, přivědět některé pasáže utkání. Ale teď se přece jenom zvedla zejména dramatičnost před oběma brankami. Torel. Chlapík 3-2. Náznak spartianského přečísení. Táhne je Filip Chlapík a vypálil, protože oba jeho spoluhráči zůstávali při krytí. Mohou rychle se cvakl své betony. Torel. Tahle varianta v téhle sezóně už fungovala, tedy spojení mezi Chlapíkem a Torelem. Poláškovo nahození a zase je zachytil Landon Bow. Čas 46:51 ve třetí. Poslední jedinečnou možnost vyzkoušet systém, jaké je to a tohle je fanoušek, jehož mocný hlas proniká ruchovými mikrofony, takže můžete slyšet jeho velmi pohotové poznámky na ledě mimo něj a my si mezi tím prohlížíme Adama Poláška.